Tak nám něco řekni, jak se ti šlape. Šlape mi z energie. Ze snídaně, kterou jsi mi udělal. Tak dobrý. Just change stereotype and rage. Jak se ti to líbí tady? Dobrý, až na ty kopce, ty mě nebaví. Teď jsem se blbě přeřadil. Dobrý no, podíl teď. Na levou boku Christchurch a zátoka. A New Brighton tamhle dálce, kde bydlíme. Na druhé straně Lipton. Nevím, jestli to teda zabere ta kamera, ale tamhle takhle uprostřed jsou takový pár vyšších budov, což jsou hotely, a je to centrum Christchurch a tam pracuju. A tam jezdím každý den autobusem posraným Yellow Line. 30 minut. Až tamhle od moře, který teď není vidět, protože tam jsou mraky. Tak jezdím k těm vysokým budovám a tam je naše kavárna Robert Harris, která je dneska zavřená, takže jsem nejšťastnější člověk na světě. Toť vše. Loučí se s vámi Karolína Divišová. Reportáž z Littletonu, nebo ne z Littletonu. Sport Hills o Littletonu. Zde je přístav Littleton. Tam připlouvají obrovské lodě a na ně se nakrádají obrovské kontejnery, které pak odjíždí neznámo kam. Takhle právě doleva, skrz zátoku až na otevřené moře. Viď? A tamhle, ten ostrov, tak na ten jsme dojeli s Honzíkem na kajaku. Auto jsme nechávali, jak je to fotbalové hřiště, tak zatím je takový přístav malej a tam odsaď jsme jeli, ale byly obrovský vlny a já jsem strašně křičela, že se potopíme, protože jsme nemohli pak proti větru jet zpátky, nebo tam jsme nemohli jet spíš zpátky, ne? A celý ten ostrov jsme obepluli. Takhle vypadá velký, ale předtím mi to nepřišlo. To obrovský, jak jsme jeli na kajaku. A jsou tam potopený vraky lodí starých. Tak popojili po Port Hills. Projeli jsme kolem vysílače Christchurchského, tamhle nahoře. A teď vidíte tu naší zátoku jakoby z druhé strany, takže vidíte to otevřené moře, kam vyjíždí ty lodě tamhle z přístavu z Littletonu. A tohle je ten Kwai Island, kolem kterého jsme jeli dokola na kajaku. No a tady ta zátoka končí a tamhle za kopcem je už zase širý moře. A my jedeme teďka nahoru ke gondole a jedeme dolů single trackem, kde se asi zabiju a rozmátím kolo, takže budu muset hodně pracovat, abych vydělala na nový. Toť vše.